vás všechny z Wellness Centra Radosti. Máme pro vás dnes speciální pozvánku na jeden z pilířů šťastného života. A to je čas pro sebe. Bude se to konat v neděli 2.8. na Kopané v bývalé mateřské školce. Spoustu z nás má plno snů a plno svých cílů. Ale právě proto, že se neuděláme čas sami pro sebe, tak nedokážeme soustředit naši pozornost na daný cíl. A právě na tomto dnu se naučíte plno technik, jak sklidnit svoji mysl a jak si udržet pozornost na daný cíl. Wow, a čím začneme ráno? Společným fitklubem, takže si zacvičíme na naše břicháčky. Wow, a co bude po fitklubu? No speciální koktejly, 4, které ještě nikdo neochutnal. No, u nás je známo, že jíme jenom koktejly, ale my vám dokážeme, že si umíme i pořádně zakrylovat. No a já s mým kolegou se budeme starat o vaši pleť. Čeká vás spousta zábavy, srandy, prostě máte se na co těšit. A nezapomeňte si vzít něco s sebou, co dělá nějaký pořádný zvuk. No a já slavím narozeniny, takže všichni přijďte, protože je mě metabolicky 20. Sejdeme se na Kopané v neděli 2.8. Registrujte se v Centru radosti a všichni se moc na vás těšíme. Jo a maminky, máme zajištěnou o jejich hlídání pro vaše nejmenší. Ahoj! Ahoj! Těšíme se!